Harry ve svém třetím ročníku strávil řadu hodin nad pubertovým plánkem. Všimli jste si ale někdy toho, co na ně mohl vidět, když mu ho Fred s Georgem předávali? Moment. To jsou bradavice. A tohle... ne. Je to vážně? Ve filmu není nejlehčí si toho všimnout, ale podle pubertova plánku se po bradavicích procházel magizoolog Mok Scamander. Mohl k tomu ale doopravdy dojít? A pokud byl Mok opravdu v bradavicích, tak co tam dělal? Slavný magizoolog se narodil v roce 1897 a sám během svého mládí navštěvoval bradavickou školu Čar a kouzel, kde byl zařazen do Mrzimoru. Školu ale nedostudoval, protože na sebe vzal experiment, který udělala Leta Lestrangeová a byl vyloučen, i když byl tehdejší učitel obrany proti černé magii Albus Brumbal silně proti. Mok tak místo školy pokračoval ve svých studiích fantastických zvířat a během světové kouzelnické války se aktivně zapojil do odboje, který vedl Albus Brumbal. Mok se totiž nepřestal bavit se svým učitelem a jejich vztah vydržel i po opuštění bradavic. Kvůli tomu, že Albus nemohl bojovat s Gellertem Grindelwaldem, sehrál právě Mok důležitou roli, což jen prohloubilo jejich přátelství. Já se Grindelwaldovi postavit nemůžu. Je to na tobě. Když jsme se podívali na Mloka, tak se zaměříme i na samotný plánek, jehož fungování nám může pomoct pochopit, proč by se v bradavicích mohl slavný magizoolog nacházet. Pubertův plánek vytvořili pubertové James Potter, Sirius Black, Remus Lupin a Peter Pettigrew během svých bradavických let a z mapky se pak stala jejich neodmyslitelná pomůcka. Plánek ukazuje všechny osoby a duchy, kteří se v daný moment nacházejí v bradavicích a odemyká se pronesením slov, slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Pokud kouzelník už nepotřebuje vidět pohyb osob v bradavicích, tak mu stačí pronést neplecha ukončena a mapa z plánku zmizí. Další věcí, kterou plánek umí, je kromě ukazování hesel ke vstupům do tajných chodeb i urážení Severuse Snape, hlavního protivníka pubertů. Plánek má ale taky pár nedostatků, a to například, že nezobrazuje nezakreslitelnou komnatu nejvyšší potřeby a také na ní nenajdeme tajemnou komnatu, o které pubertové pravděpodobně nevěděli. Dalším nedostatkem ale je, že plánek nerozlišuje mezi kouzelníky se stejným jménem a na mapce se tak klidně mohlo jednat o někoho jiného se jménem Mok Scamander. Jelikož jsme ale nikdy neslyšeli o někom jiném s tímto jménem a o potomcích Moka Scamandra víme až u vnuka Rolfa Scamandra, který se oženil s Lenkou Láskorádovou, tak je pravděpodobné, že tato teorie není správná. Správným rozhodnutím ale určitě je kliknutí na tlačítko odebírat, aby vám už žádné další video neuniklo. Mok navštívil Brumbála. Jak už jsem zmínil, tak Mok nepatřil jen mezi talentované studenty Albuse Brumbála, ale i mezi jeho přátele a spojubojovníky proti zlu. Je tak možné, že Mok se vydal navštívit svého přítele a mohl s ním třeba kromě klasických rozhovorů probírat i aktualizaci své knihy Fantastická zvířata a kde je najít, což je nedílná součást tašky každého studenta magizoologie. Zde ale také narážíme na menší problém, a to je Mlokův věk. Magizoolog se totiž narodil v roce 1897 a v době návštěvy bradavic by mu bylo 97 let. Jak ale víme, tak kouzelníci se dožívají i mnohem vyššího věku a tak by ani toto nemělo být překážkou k Mokově návštěvě. Některé zdroje sice napovídají, že měl zemřít kolem roku 1992, ale to nemůžeme potvrdit a tak tato teorie zůstává jako jedna z možností. Je to krevní pakt, že ano? Mok chtěl zachránit Klofana. Třetí teorie trochu navazuje na tu předchozí, ale důvod návštěvy je tentokrát jiný. To, že Mok Scamander je milovníkem všech kouzelnických zvířat, znají všichni, ale málo lidí ví, že všechno začalo v jeho mládí, když jeho matka chovala hypogryfy. Je tak pravděpodobné, že Mok měl k těmto kouzelným zvířatům blíž než k ostatním a nejen to mohlo být důvodem, kvůli kterému by vážil cestu do bradavic. Klofan byl souzen a dostal trest smrti, což je něco, proti čemu by se Mok určitě postavil. Klofana odsoudili k smrti! Mok se stal duchem. Ze začátku videa jsem zmiňoval, že pubertův plánek kromě živých lidí zobrazuje i ty mrtvé, kteří se rozhodli zůstat na tomto světě a stali se duchy. Ti se ale neposunuli dál, protože většinou měli nevyřešené nějaké záležitosti a i to mohl být případ Mloka. Ten tak byl před svou smrtí pravděpodobně uprostřed výzkumu nějakého kouzelného tvora nebo chtěl prozkoumat ještě nějaká další stvoření, která doposud neobjevil a jeho oddanost magizoologii by byla pravděpodobně dost silná na to, aby se kvůli ní rozhodl zůstat jako duch. Hrozně tady táhne. Easter egg. Poslední teorie je úplně nejjednodušší ze všech. Podle ní totiž filmaři přidali Mloka Scamandra na pubertův plánek jen jako bonus pro pozorné diváky. Toto umístění by pak nebylo kanonické a ve skutečnosti by Mlok v bradavicích v Harryho třetím ročníku vůbec nebyl. Věříte ale této teorii nebo vám připadá reálnější některá jiná? Napište svůj názor do komentáře a pokud se chcete dozvědět víc o pubertově plánku, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.